Nee, dann nee. Ja. Ging noch ein Kind an Weihnachten rum. Es kam ohne mehr Antwort auf nichts. Včera jsem natočil video, kde jsem to taky hrál, ale moc jsem si nezahrál bitvu. Tak dneska si a začneme třeba ze čtyři. Má nějaký nový. Jsem předtím ještě tohle neviděl. Mám to asi z toho updateu. Tak zase radši za DVDčku. Zatím nikoho jsme nezničili. No, a vedle. Musíme s B1-ničkou. Já narodil tam toho těžký tank. Má docela pancíř proti pětkáčům. Ty krása, já jsem první, no neke. Ale jinak vodko mám i na tom, na počítači, takže tam si možná nějaký
stavno nejaký screen recorder a ona natáčať na to. Už doufám, že to nebude v tak malém okýnku, pretože ten mobizen to zachytáva takhle, jako když to mám trošku. Protože je vždycky v tak malém okýnku. A tak jak mám ten bět, ale já to moc dobře. Německý bombardér. Nikdo se neobjevil. Atomová bomba. To je bouřka 82. No. Aha. Dead boy. Nechci zničit. No nechci, aby mě zničila. Tož to byla M3. Jo, sokro. Jo. He. Tak nic. Tak je po něm. Tak jedeme na tu D2. Tak nic. Dva hecerové. Já nemluvím na hlas, protože no. Yeah, no. Sure.